Dobrý den, dámy a pánové. Jistě víte, že ve vládním návrhu státního rozpočtu pro rok 2011 je v položce týkající se veřejných vysokých škol částka snížena o více než 2 miliardy ve srovnání s letošním rokem. Uvážíme-li, že už v tomto roce museli veřejné vysoké školy ušetřit asi 300 milionů korun, je skutečnost, kterou navrhuje vláda, pokud bude schválena, naprosto devastační a likvidační pro veřejné vysoké školy. Není to jenom náš názor, ale ve stejném smyslu se jednoznačně vyjádřila i Česká konference rektorů. Proč je toto snížení devastační? Vzhledem k tomu, že vysoké školy, především veřejné vysoké školy, jsou trvale finančně podfinancovány ze státního rozpočtu, tak toto další snížení určitě povede ke snížení kvality úrovně výchovy a výuky na veřejných vysokých školách. Prostě ke snížení úrovně vzdělávacího procesu. Projeví se to především v oborech experimentálních, jako jsou obory technické a některé obory přírodovědné, například fyzika a chemie. Prostě obory, u kterých tato výuka je finančně nejnáročnější. Navíc všechno směřuje k tomu, že veřejné vysoké školy, naprosto všechny, budou muset snížit počet svých studentů. Pravděpodobně musí přistoupit i k propouštění vysokoškolských učitelů. Toto snížení, pokud bylo realizováno, by výrazně ochromilo také výzkum a vývoj na těchto veřejných vysokých školách. Je naprosto nepochopitelné, že tato vláda ve svém vládním prohlášení zdůrazňuje podporu školství, vzdělávání a především podporu vysokého školství a přesto sahá k takovýmto krokům. Na zahájení školního roku na Plzeňské západočeské univerzitě pan ministr Dobeš řekl, že české školství na všech úrovních je nemocné, včetně školství vysokého. A ku podivu chce pan ministr Dobeš spolu s vládou řešit tuto nemoc nebo léčit tuto nemoc například snižováním finančních prostředků. Je jasné, že pokud k tomuto snížení dojde, vysoké školství naprosto utrpí a dokonce, jak říkají někteří rektoři, i některé veřejné vysoké školy budou muset na čas přerušit výuku. Samozřejmě sociální demokracie ostře protestuje proti takovým krokům současné vlády a ve druhém čtení zákona o státním rozpočtu hodláme podat pozměňující návrh na navýšení této částky v kapitole pro vysoké školy ve státním rozpočtu pro rok 2011.